Čau lidi, tady je Softr, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na top 5 hrdinů, které rozhodně nechcete mít ve svém solo queue, a pokud ji někdy potkáte, rozhodně se vyplatí hru dodžnout, protože šance na výhru tady rapidně klesá a 3 leech pointy, které za to ztratíte, je přijatelná cena. A jelikož tito hráči mají oblibu v tom neustále umírat, myslím, že váš požitek z hraní League of Legends bude o něco lepší, když nebudete muset sledovat, jak vám tito hráči prohrávají hru. Pokud se tady objeví hrdina, kterého vy často hrajete a máte ho rádi, tak se vám předem omlouvám, nicméně je třeba si přiznat realitu a popřemýšlet o změně vašeho champion poolu. No a my už se pojďme podívat, kteří hrdinové to podle mě jsou. Na 5. místě se umístil Gangplank. Hrdina, který dříve býval poměrně dost silný, a to i na kompetitivní scéně, nicméně balanční tým Riot Games tady odvedl svou práci a tak moc tohle čempiona ponerfovali, že prakticky není schopný uhrát laning fázi a velice pravděpodobně bude neustále umírat. GP může být solidní pick, pokud přesně víte, proti jaké team kompozici budete hrát a hlavně kdo je váš oponent na laning fázi, kde proti tankům a hrdinům, kteří nemají tak velký kill potential, to nemusí být vůbec zlý pick. Bohužel tito hráči pikují Gangplanka prakticky do každé situace a většinou instantně přichází counterpick v podobě Irelie, Riven nebo dalšího agresivního piku a opravdu jen málo který hráč, zvláště na nižším elu, se tomu dokáže přizpůsobit. Takže moje rada zní, pokud vidíte hráče, který blind picknul GPho nebo ho vzal i přesto, že ho čeká velice nepříznivý matchup na lince, rozhodně tady doporučuji dodžnout, protože poslední co chcete je hrát proti nafiděné Irelie nebo Riven. Na 4. místě je Marksman, který je velice zábavný a zajímavý, co se herní stránky týče. Bohužel je mechanicky a hlavně i makrostrategicky extrémně náročný a na to většina hráčů doplatí. Ano, bavíme se tady o Vayne, u které je to velice podobné jako u GPho. Velice slabá laning phase, nutnost hrát velice opatrně, soustředit se pouze na farmení a neumírat, což ale většina hráčů nedokáže, protože prostě neví, jak Vayne na laning fázi hrát. A i když se náhodou dostanou do svého vytouženého late gameu, Vayne jako short range AD carry může velice jednoduše v teamfightu umřít a pokud je mechanicky nezvládáte na opravdu vysoké úrovni, většinou nebudete moc velkým přínosem pro svůj tým. A opět tito hráči pikují Vayne do každé situace, je jim absolutně jedno proti jaké kompozici hrají, nebo to, že ještě neznají svého oponenta na lince, a tady většinou instantně přichází counterpick v podobě Dravena nebo Twitche a Vayne nemá absolutně šanci nic udělat. Takže pokud vidíte někoho, kdo blind pikuje Vayne, velice bych pochyboval o jeho inteligenci a radši bych hru opustil. 3. místo patří hrdinovi, u kterého úmyslné umírání je něco jako jeho druhé jméno, a je to Singed. Asi většina z vás už se setkala se Singed hráči, kteří na levelu 1 provádí tzv. Proxy farmení, kde naběhnou mezi dvě turety a tam zabijí miniony a celou hru jenom split pushují a snaží se na sebe přilákat pozornost a díky tomu vytvořit prostor pro svůj tým, aby vytvářel playe na druhé straně mapy. Bohužel velice často se stává, že tito hráči jsou odchytáváni, neustále umírají a kvůli tomu, že se dostanou behind, tak už nejsou schopni vytvořit dostatek času pro svůj tým a dopadá to tak, že pouze nafídí pro svého oponenta na lince a enemy junglera a po zbytek hry jsou absolutně useless. Takže pokud si rádi zahrajete 4v5, bude to pro vás dobrá volba, ale v jiných případech doporučuji použít kombinaci kláves Alt F4. Za tohle mě bude určitě spousta lidí nesnášet, protože je mi jasný, že tohle čempa prostě milujete, protože je to ten správný cancer a hrát ho je prostě zábava, ale bohužel pro vás tenhle čempion je totálně useless a pokud víte, jak proti němu zahrát, jeho přínos pro hru bude absolutně nulový. Tento hrdina je sice extrémně otravný na laning fázi do levelu 6 a jeho houbičky všude po mapě opravdu dokážou zkazit celý odpoledne, jak by řekl Snappy, ale to je asi tak všechno, co týmu dokáže. Pokud neuděláte tu chybu a nedáte týmovi killy v té úvodní fázi hry a on nebude moc snowballit, stává se z něj totálně useless hrdina, který bude neustále umírat na vaše alliny, umírat na vašeho junglera, protože je to extrémně nemobilní hrdina a hlavně v teamfightu neudělá absolutně nic, protože je to squishák, který opět hned umře. A hlavně od top lanera se očekává, že to bude hrdina, co něco vydrží a bude hledat iniciaci a engage pro svůj tým a to vám týmu rozhodně neposkytne. Takže ano, můžou nastat situace, kdy se týmu nasnowballí a hru vám dokonce i potahá, ale věřte tomu, že většinou spíš začne feedit a následně na to i trollit, ale k tomu je vlastně ten hrdina určený.
A kdo mě sleduje další dobu, tak mu musí být úplně jasné, kdo získal ten pomyslný trůn hrdiny, kterého rozhodně nechcete mít ve svém týmu. A i druhý doč za den za minus 10 LP je rozhodně Worf. A dovolte mi, abych vám na prvním místě vyhlásil hrdinu jménem Yasuo. Hrdinu, který se vyznačuje svým totálně retardovaným playstylem, kdy neustále pushuje linku, vyhledává jakékoliv trady a ideálně stojí pod vaší věží a tradí jeho Q spely za tower hity. To, že existuje něco jako je map awareness, používání ward anebo positioning na lince, ho absolutně nezajímá, protože on je přeci playmaker a díky svým úžasným mechanikám určitě obehraje enemy junglera, který pokud není úplně hloupý, tak si na Yasuovi nafarmí pěkných pár killů. Tímto bych chtěl požádat všechny Yasuo mainy, ať prokážou službu celému světu a přestanou tohle hrdinu hrát, protože pokud se tak stane, tak výskyt rakoviny celosvětově poklesne o 99% a hráči League of Legends přestanou být toxičtí. Tohle byl top 5 list hrdinů, které rozhodně nechcete potkat ve vašem solo queue. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, určitě zanechte like a video sdílejte. Dolů do komentářů mi určitě napište hrdiny, které vy nemáte rádi, když potkáte ve vašem solo queue a radši je dodžujete, než abyste s nimi museli hrát. Za mě už to bude všechno, moje jméno je Softr a zatím čau.